snem ti zpívám, každou noc stejná slova, svou serenádu zpívám, marně se k oknu dívám, než zaspívám ji jednou, hvězdy zhlédnou svítá. Probuď se už svítá, zažeň chladný zem, bude horký den, je čas prosytnout. Tak dobré odpoledne všem. Na začátek jedna organizační připomínka. Z důvodu nepříznivého počasí bohužel neproběhne letecká část programu. Jedná se o průlet letounů JAS 39 Gripen, letové ukázky sportovních pilotů letiště Nymburk a ukázky činnosti leteckých modelářů. Vážení hosté, dámy a pánové, teď už mi dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala na slavnostním odhalení památníku československých letců, kteří ve válečných letech 1940 až 1945 bojovali v řadách Royal Air Force. Akce se koná pod záštitou podvýboru pro letectví a vesmírný program Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky a městského úřadu Nymburk. Dovolte mi, abych nejdříve představila dvě osoby z nymburského letiště, bez jejíž úsilí bychom se dnes jen těžko sešli. Pana Oldřicha Hořáka a pana Františka Adamce. Ráda bych rovněž přivítala naše vzácné hosty, kteří přijali pozvání na tento slavnostní akt. Představitele měst a obcí, člena Rady města Nymburk, pana doktora Aleše Tomana, člena zastupitelstva obce Hořátev, pana Jana Purska, starostku obce Písková Lhota, paní Alenu Rosenbergovou, starostku obce Dobšice, paní Veroniku Kopeckou a starostku obce Velenice, pana Romana Bundu. Prezidenta Letecké amatérské asociace České republiky, pana Aleše Trtila, zástupce jednotek vzdušných sil armády České republiky, vojenského kaplana 21. základny taktického letectva Čáslav, kapitána Marka Maxima Švancaru a vrchního praporčíka 225. letky bojového zabezpečení 22. základny vrtulníkového letectva Náměšť nad Oslavou, praporčíka Pavla Sobotku. Potomky a příbuzné československých letců Royal Air Force uvedených na pamětní desce. Dceru Bedřicha Krátkorukého, paní Hanu Chybovou. Neteř Viléma Budky, paní Danu Švištovou. A neteř Josefa Bittnera, paní Olgu Boreckou. A samozřejmě vítám vás všechny ostatní, kteří jste si tuto jedinečnou událost nenechali ujít. Vážení hosté, dámy a pánové, nyní proběhne slavnostní odhalení památníku československých válečných letců Royal Air Force. Prosím paní Alenu Rosenbergovou a pana Romana Bundu.
květinových darů památníků. Prosím, seřaďte se za věnce. První letiště Nymburk, potom město Nymburk a za ním ostatní s květinovými dary.
O úvodní slovo požádám prezidenta Letecké amatérské asociace České republiky, pana Aleše Trtila. Dobrý den. Já bych vás chtěl všechny uvítat na této akci a chtěl říct, že je mou obrovskou úctí, že jsem byl pozván k odhalení tohoto památníku. Pro mne byli piloti, kteří bojovali za druhé světové války, vždycky v mládí obrovským vzorem a ty knihy, které jsem si tehdy četl, tak pro mě byly jakýmsi životním nastavením. A to, že tady teďka můžu být a součástí odhalení tohoto památníku, je pro mě opravdu, ale opravdu obrovskou ctí. A všichni pánové, kteří v té druhé světové válce bojovali, mají prostě u mě obrovskou úctu. A myslím si, že tady to nastavení, které mám já v sobě, když by ten národ náš celý měl podobné, tak by to bylo jedině dobře, protože těch hrdinů nemáme moc a těch, co máme, tak si nevždy úplně vážíme. Takže bych chtěl strašně poděkovat organizátorům této akce a zároveň i pánům, kteří se opravdu postarali o to, aby tento památník zde mohl být na tomto důstojném místě na letišti, kde bude připomínat pro vás a pro tady celé okolí ty činy, které pánové za druhé světové války vykonali. Děkuji moc. Děkuji. Dále požádám o vystoupení člena zastupitelstva obce Hořátech, pana Jana Fouska. Dobrý den, vážení přátelé. Chtěl bych vás taky pozdravit jménem obce Hořátech, které je poblíž. My několik desítek uznáváme pana Krátkoruka, kde jsme pojmenovali i školu po něm u nás v Hořátově a jsme rádi, že se i v tak špatném počasí, v takovém počtu dostavili a přispěli jste ústojnému odhalení památníku letců. Děkuju. O krátké slovo požádám člena Rady města Nymburk, pana doktora Aleše Tomana. Dobrý den. Já bych vás chtěl nejprve pozdravit jménem pana starosty, který bohužel se nemohl zúčastnit, že je na zahraniční cestě v našem partnerském městě v Rupidu. A chtěl bych říct, že královské město Nymburk je město s bohatou a slavnou historií a jsme velmi hrdí, že součástí té historie můžou být i příběhy mužů, které si tady dneska připomínáme. Čest jejich památce a děkuju i za to, nebo děkuju všem, kteří se podíleli na tom, že ten památník tady vznikl. Děkuji jménem města Nymburka za to, že i město mohlo přispět svým malým dílem k jeho vzniku. Děkuji. O duchovní zamyšlení požádám vojenského kaplana 21. základny taktického letectva Čáslav, kapitána Marka Maxima Švancaru. Dámy a pánové, vážení příznivci letectví a letectva, nevím, jestli to bude tolik duchovní, ale taky si občas kladu takovou otázku, vlastně i dnes, co je duch letectva. A ono to není něco abstraktního, něco, co by se vznášelo někde nad námi, ale letectvo a letectví tvoří vždycky lidé. Když jsem tak o tom přemýšlel, o tom počasí, které je takové, možná nám připomíná právě to, v jakých podmínkách působili, ať už naši piloti, technici, inženýři a další na vzdálených, především tedy britských ostrovech, tak to máme dnes takové zajímavé a možná i sami vnímáme, jak to neměli lehké, jaké byly jejich osudy. A shodou okolností také i to počasí přispělo k tomu, že nevidíme žádná letadla. A to je sice trochu nevhodné, ale ukazuje to jednu důležitou věc, že létání a letectvo je o lidech, nejenom o letadlech, na což se někdy zapomíná. A i v současnosti je důležité nezapomínat na lidi, protože i ať už jsou to lidé v armádě, nebo lidé v aeroklubech, lidé v
fanoušci letectví. Někdy se mluví jenom o personálu, jako by to byla nějaká technická záležitost. Ale právě místa, jako je toto letiště, vlastně dala možnost, že vůbec vzpomínáme na hrdiny, ať už někteří zemřeli, někteří padli, někteří se vrátili domů, čekali je těžké osudy, ale vlastně takovými malými krůčky vlastně vznikalo to veliké hrdinství. A podobně bude vznikat i dnes, protože i dnes s těmi všemi změnami, které čekají vlastně naše letectvo, tak je důležité, aby právě i na možná takových letištích, která se zdají být nedůležitá, začali mladí lidé létat a věnovat se letectví a aby získali lásku a tu oddanost a ty další, mohli bychom říct, ctnosti, které jsou potřebné k tomu, aby to dotáhli třeba i do těch kokpitů nových strojů. Na závěr bych asi doplnil to, že vojenské ctnosti, které byly vlastní i všem těm, kteří bojovali ve druhé světové válce, ať už ve vzduchu, nebo i jako to technické zabezpečení na zemi, tak jsou často se týkají našeho srdce. Není to něco racionálního, není to něco, co se dá vymyslet, prostě musíte mít tu kuráž, musíte mít tu odvahu, nebát se, i když víte, že letíte možná na jistou smrt, jak to bylo třeba především u osátek těch bombardérů. A na to se nesmí zapomínat, podle mě. A je to jeden z důležitých úkolů asi nejenom nás, vojenských kaplanů, ale všech, kteří jsme u sil, i všech vás vlastně, díky kterým tedy lidé ke vzdušným silám potom je nastupují. Děkuji a čest jejich památce. Děkuji, pane kapitáne. Vážení hosté, dámy a pánové, nyní zazní státní hymna České republiky. Prosím, povstaňte. Dámy a pánové, tímto je dnešní oficiální část programu ukončena. Nyní vás poprosím, přesuňte se do prostoru hangáru, kde nás pan František Adamec krátce seznámí se všemi 7 osobnostmi československých letců Royal Air Force, kterým je památník věnován. Poté poprosím jmenované hosty, aby se přesunuli do společenské místnosti, ostatním je k dispozici hangár. Využijte prostory dle libosti, ať už k setkání, rozhovorům nebo občerstvení. Děkuji vám za účast, přeji příjemnou zábavu a hezký zbytek dne. Ještě bych poprosila pány organizátory, chtěli by vám také říct pár slov. Děkuji. My vám s panem Adamcem Fandou přejeme hezký den. Děkujeme za to, že jste přišli uctít
památku těch hrdinů, kteří tady jsou jmenovaní na té desce. Já děkuji strašně moc všem, panu inženýru Adamcovi, Fandovi, všem pilotům z Nymburka, kteří se zasloužili o to, že to tady dneska můžeme odhalit památník, a děkuji vám všem, že jste přišli. Zveme vás na malé občerstvení do hangáru a udělejte si hezký den, i když to tak nevypadá, ale Pán Bůh nás má rád, takže na tu chvilku přestalo tady pršet. Přeju vám hezký zbytek dne.